Rozbalíme si jeden exkluziv box Tip Sport Extraligy 23-24 série 2 od Sportzoo, kde nás čeká 8 karet a pak se podíváme na to nejlepší, co se nám podařilo vytáhnout z Premium Boxu, Blaster Boxu a Retail Boxu. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u videa, kde si představíme novou Tip Sport Extraligu od Sportzoo sérii 2. Opět jsme vzali od každého boxu jeden, exkluziv boxy rozbalíme na video a pak si ukážeme, co jsme měli v těch dalších třech boxech. Nebudu to zdržovat, jdeme rovnou na ten exkluziv box. Takhle pěkně zapečetěnej. Hezky to vypadá. Povídání a jdeme na ten krásný zlatý balíček. Protože to máme jednu hodně tlustou kartu. Jsem sám zvědavý, co to máme. Takže hnedka na začátku je paralelní varianta Rookie Premiers do 99. Je to Maxim Vehovský, krásný efekt teda, musím pochválit, 4 z 99. Jako druhý máme hnedka podpis level 2 a je to Jan Ščotka z Komety, 73 z 80. Další podpis je Adam Smith na Around the World, podpis 34 z 85 za Montreal, to hezky v té zlaté barvě. Další podpis, třetí, je Rookie Premier, podpis 38 z 49 a je to Adam Král. Takový vtipný podpis, kdybych se podepsal. Tak a co máme tady? Vypadá to na Unique Mark, je to teda Mumfield. No, je to Olivier Okuviar, 7 ze 7, takže poslední písmeno R, Olivier Okuviar, Manfieldu. Gratulujeme, máme Unique Mark našeho jednoho boxu. A tady máme starting lineup, do 60 Jakub Klepiš, do 30 Juha-Matti Altonen. A tady máme ty prvky do 25 a na ní je Lukáš Kovář z Vítkovic a to je tam jedna, která. No, takže super, tři podpisy a jeden Unique Mark. Takže za mě spokojenost, že ty podpisy jsou parádní, Unique Mark, těžko říct, ten jméno mi tolik neříká. A mrkneme se tedy, co jsme měli v těch ostatních boxech. Tady vybral jsem jen limitované parálky a podpisy a byla tam jedna memo. Takže tady do 60 Musil, Mucha, Vráblík, Kalina a do 95 Vincor, Pochobratský, Klikorka a Tomáš Bartejs. Tady tyhle pěkné inzerty se mi líbí, Symphony of the Game, Steve Moses a Jan Strmeň. A hodně se mi líbí tady ty Iron Man, trošku trpí kvalitou, ale jinak vypadají super, je to vlastně vystoupí ten efekt té oceli, toho karbonu. A na tom jsme chtěli vlastně Dernera, Formana, Gulaše, nový Legendary Tandem, teda Goalie Tandem jsou pěkný a jsou tam i varianty Legendary, takže Hammerlík a Vojtek jsme chytli na té Legendary, jsou i podepsané. A tady limitované starting line-up do 60, Jeřábek, Will, Osborn a do 120, Young, Will, Káň, Rašner, Utula. A roky premiér do 99 je Filip Janca. A měli jsme štěstí na podpisy. Level 2 a Robert Řička z Pardubic do 80. A dvakrát jsme chytli level 3, jeden vlastně v premium boxu. V Premium Boxu jsme měli také tři podpisy a v Retailu jsme neměli ani memo, ani podpis.
A v Blasteru jsme chytili také podpis a také trojkový, tady tedy Adam Kubík do 40. A druhý na level 3 podpis je Jakub Rychlovský z Liberce, 40 ze 40, to si myslím, že je super. A hnedka teda v prvním balíčku v premium boxu jsme chytli tuhle nádhernou kartu Ondřeje Kacetla. Podepsanou jersey 5 z 25, nádherný kousek. Takže super, velká spokojenost s produkty, jediný ten retail byl teďka slabší, ale zase v tom Blasteru ten podpis level 3, myslím, dosti velká trefa. Karty se samozřejmě objeví s tímto videem na našem webu oxfordcardcollector.cz, kde můžete zakoupit, najdete v sekci tržiště, můžete od nás nakupovat i další karty. Pár jich máme asi 140 tisíc, takže je z čeho vybírat. Extra ligy není tolik, ale určitě není zase málo. Ten nás čeká soutěž, kde soutěžíme o produkty NHL, pokud jste pouze fandové extra ligy a vyhráli byste náhodou box NHL, vždycky se dá domluvit na nějaké třeba kompenzaci nebo tak, ale většinou si myslím, že by neměl být problém, to řeším spíš u jiných sportů. My si jdeme teďka tu soutěž pro naše odběratele ukázat. To je mě vše, já uvidím, ještě bych měl určitě stihnout zítra Goldbreak, ale jak můžete slyšet z mého hlasu, tak mám trošku problém s hlasivkama, ale doufám, že to už tolik nevadí. Já se teda na vás budu těšit příště, mějte se krásně, ahoj.